Už jedeme? Jo. A na jaký jsme atrakci? Na takový koletačí, který se hrozně zvedá. Jo, a jdeme do vejšky furt? Jo. A budeme ještě vejš než to ruský kolo? Jo. Jo, Koukněte. a jo. Ty jo. Teď jsme furt vejš a vejš? No, taky dobrý. Nekoukejte se dolů. Jo, no radši ne teda. Já to držím teda jak můžu. Je, teď jsme ještě vejš. Pojď, teď. A teď se začínáme točit. A ještě to bude, ještě víc se začneme. Je, A pak bude krásný výhled na Hrono. no. Teď jsme úplně vysoko. Pojď. Je. Tak je to báječný? Jo, je to báječný. No, teď jsme, dovej, kolik metrů jsme asi, Takový jaký vejšce? víc než 10 si myslím. No, tak to víc než 50. 50 metrů to zase ne. Co? 50 metrů to zase ne. Jo, to je fajn. No, Je to káplo. no. Koukněte se dolů. No, Na ty všechny atrakce. je. No, tak to teď to vidíme. Teď vidíme akorát stromy a větve a je. Teď jsme opravdu úplně nahoře, no. Je. Byli jsme na atrakcích, jsme byli tady. No. Pak jsme byli. Počkej, tak jsem já byla v takový kouli ve vodě. Pak jsem byla v takový krabici, kde se tam zláme takový houfe a máte tam i takovou obrazovku. A jakože to jsme byli no. A my jsme zrovna měli tam jako obraz horskou dráhu. No. A bylo to celkem dobrý, já jsem to tomu málem pozoracela, musela jsem mít zavřený oči. A tohle se Teď jsme teda jako bych řekl, že docela vysoko, viď? co docela hodně vysoko. To bych řekl teda. Je to lepší než ruský kolo, který jsem měla hrozně ráda, když jsem... Je. A už klesáme? Teď už se nebudeme točit, teď už jenom budeme klesat. No. Tak to tam ještě vidíme. Teď se podíváme schválně dolů, jo? Jak to vypadá? Pro vaši představu. Jo. No, teď se všechno zastavilo. Už jenom klesáme. Tak už jedeme dolů, viď? Teď už nejsme vyšší, teď už jsou vyšší, teď už Co? je vyšší, teď je i vyšší to ruský kolo. No, teď už jsme docela Teď dole. už jsem fajn celkem. Ale přesně chvíl. A už jdeme dolů.